Ano, to kličko tam bylo pěkně otočené, sakra. To bylo. Jo, tam bylo. Tam bylo pravda. Serpenty. Co tam? That's jeden. Jo. Bacha, 105. Bílá rukavy. Dal, tam jak jsme přišli do spawnu. Jo. Shit. To bylo asi jiný tým, ale nic. No, not again. Mířil na mě už pokleku. Jsou tam dva. Žlutá trička, ženská a... Jo, okay. Za stromem. Hit. Pod za tím stromem. Doleva, vylečil se. Hit zase. Oh, netrefím se na ženská taky hit. Dobra. A druhá strana. Ne. Vez zdi. Dead 2, dead 2. OK. Dead 1? Dead, OK, ještě jeden. Krav, oheň tady slyším. Je tam, je tam, je tam, aha. Vyšel ven. Hit. Za náma. OK, už je. Dík, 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 to bych dostal. Ne, bacha! Kuše. Jo, zvedl se. Nice. Oh, nevím, jestli jsem ji zabil já nebo ty, ale... Já jsem se jim zabil. OK. Věží, mrtva. Ne. Podívám asi, no. Jenom jedna east u těch vlaků. Ok. Dole, jo? Jo. To vlak možná přijde. Vzadu vlevo. Odbor. Za plotem až. Ne. Blíž, blíž. Čo, před tebou. To leva za plot. Dead. Vás. Čisto. Ne, bacha, 30 až 40. Ta bažina tam zatím. A jo. Jedna tečka, jo. Jo. Já jsem ti tam proběhl. Dole. Dead. A ještě jedna tečka. OK. Ten směr, to je tam. Jo, podívám se. Ne, trošku dál, ne, jo. O, přebíhal zrovna někde. Víc vpravo, no, ode mě. Jo, v té ruině. Tam. Vevnitř byl. Felix nebo něco. Vlevo, vlevo, vlevo. Oběhl. Do těch křáků. Máš za vodu. Ježiš. Oh, stop. Koda, za pytlem. Hit. Aha. Pas. Čisto zatím. Uf.
někdo mu, co? Za náma. Headshot jeden. Na cestě, vpravo. Doprava běžel do stromu. Vzadu za stromem. Dva tam běželi, jo? Ne, fuck me. Nevěděl, kde jsem ho sundal, no, tež. Jo, běží tam. Na stroma má doleva. To dám. Je tam furt s tím stromem. Pravo, tak je. Jsou ti z toho. Hit, yep. Hit, dva hity. Za mostem někdo. Nevím, jestli umřel, asi ne. Jeden už pod mostem někde. Hele, je mrtvý, tady. No, okej. Okay. Pod mostem bude. Mhm. Jo. Červený barel na levou pocit. No. Neviděl jsem barel žádný. Z dálky jsem ho viděl tam. Okej. Okay. A on bude asi vpravo v těch keřích, no tady. Povem předu. Vidím. Hit. Ve stromečku nahoře. Hit. Ještě jsi tak nice. Nebo pode mnou někdo? Jsou dva, no. Už jsou oba dva blíž na těch schodech, to je. Jo, vyšla ven. Hit. Dead. Ale. Hit dole. Pravo. Tady vůbec nic tam. Vlevo. Už ne. Martin je. Ne. Hit. Schody vlevo. Pahod. Jep. Vlevo. Nahoře. Schody. Doprava. Fanning. Pavouka možná asi. Jo.
dole, jo? Když jsi stoupil, tak slyším zvuky, jak kdybych byl vedle toho pavouka. Tam je nahoře, nahoře. Nějak to nebyla hlava, to bylo přesně do něho, sakra. Hit. Vlevo nahoře. Dva hity, musí být dead přece, ne? Jo, někdo umřel, ale... Okay. Byl na to za pozdí, nahoře. Jo. Ale kroky tam jsou. Zvedli se. Zvedli se, jo. Dole. Škoda. Prostě Hellfire se mi tam hodil. Byl se někdo už? Ne. Co ono čeknul tady ty schody? Takhle až dolů. Hejď. Zapalil jsem ho jenom. Ne, dobré. Dobrá, ten druhý bude zraněný možná, no, těžko říct. Aha. Snažit toho bossa také docenu zabít. Je tam vzadu, dole. Dead. Bílok. Aha, nám zabil. Aha, no.